Automobilové soutěže lákají nejen u nás na tratě rychlostních zkoušek 10 000 diváků. Na rozdíl od okruhových závodů, kde jsou diváci jasně odděleni od trati, při rally se určují místa pro diváky pro každý měřený úsek zvlášť, protože k závodění se využívají silnice a silničky sloužící jinak běžnému provozu. Armáda dobrovolníků v pořadatelských vestách se stará o to, aby diváky udržela v bezpečných zónách a aby jezdci mohli jet na plný plyn místy, kde se jinak jezdí 50, maximálně 90 km v hodině. A nejsou to mnohdy úseky nijak krátké. Například 13. rychlostní zkouška letošní Rallye Bohemia Sichrov Malá Skála měřila bezmála 28 kilometrů. Důležitou roli v zabezpečení hladkého průběhu soutěže mají předjezdci, tedy auta s různým počtem nul na dveřích. 3:0, 2:0 a 0 projíždějí trať ostrým tempem pár minut před startem prvního jezdce. Pokud není něco v pořádku, může na popud bezpečnostního komisaře, který sedí na místě spolujezdce, dojít i ke zrušení rychlostní zkoušky. Právě 13. RZ Bohemky neměla ke zrušení daleko. Než se safety carem dostaneme na kritické místo, můžeme si říct, co říkají o předjezdcích pravidla. Každý pořadatel má povinnost podle řádu Federace automobilového sportu mít na trati předjezdce. To minimálně jednu 1:0 a jednu 2:0. Běžně se používá ještě 3:0. Ale ty dvě vozidla tam musí být z hlediska řádu. A ta vozidla musí být samozřejmě také technicky vybavená. Jak je vidět, tak musí to každé auto mít maják a musí mít komunikaci tak, aby posádka toho předjezdeckého auta mohla komunikovat s diváky a mohla je případně vyhánět z těch prostor, kde nemají diváci co dělat, protože to je prvotní cíl předjezdce, to znamená bezpečnost, starat se o bezpečnost na trati. Co všechno to obnáší být v rallye předjezdcem? Může to dělat úplně každý? Úplně každý dělat předjezdce nemůže. V první řadě je potřeba, aby ti lidé, kteří jezdí jako předjezdci, měli licence. Všichni naši jezdci mají licence závodníků, jezdců a spolujezdci musí mít licence činovníka pro bezpečnost. To znamená, že to je první základ. Další věc je ta, že to není jenom o tom přijet těsně před soutěží, posadit se do auta, odjet si rally před samotným startovním polem, trošku se tam vybláznit, jak si to možná někdo představuje, a tím to vlastně všechno končí. Takhle to teda určitě není. Je potřeba se 2-3 měsíce před samotnou soutěží domlouvat s pořadatelem při tvorbě bezpečnostního plánu, protože předjezdec není jenom předjezdec v tom slova smyslu, ale je to hlavně, jak jsem řekl, činovník pro bezpečnost. To znamená, to auto je tam kvůli bezpečnosti jak posádek na trati, tak především i diváků, kteří stojí podél trati. To znamená, že je potřeba to všechno dopředu domluvit, připravit a teprve pak je možné vyrazit na tu rallye. Součástí toho je samozřejmě i příprava té techniky, se kterou se jede. Předjezdci jezdí s minimálně upravenými sériovými škodovkami a startovní číslo 0 vyráží na trať 10 minut před prvním jezdcem se samozřejmě mnohem rychlejším závodním speciálem, a tak zejména u delších RZ není času nazbyt, protože startovní číslo 1, zejména ke konci dlouhého úseku, už doslova dýchá na záda. Většinou tedy zasahují vozy se 3 nebo 2 nulami, jejichž posádky se snaží dostat diváky do vymezených prostor. Stane se ale, že i 0 musí zasahovat a v krajním případě RZ-tu zruší. S 0 na dveřích jezdí dlouhá léta na českých rallye Vladimír Malina. Kolikrát musel k tomuto nepopulárnímu opatření přikročit? Zrušení RZ-ty samozřejmě může nastat v krajním případě. Startovní číslo 0 doporučuje vedoucímu RZ-ty nebo řediteli závodu zrušení. Osobně jsem ze 150 asi odjetých soutěží nechal zrušit 2-3 RZ-ty. Většinou ta pořadatelská činnost a tyto safety carové systémy, které jako náš tým pomocí těchto majáků zabezpečuje, se vede usměrnit diváky do optimální kázně, takže to jsou opravdu výjimečné případy, kdy došlo ke zrušení RZ-ty často už 15 minut před startovním číslem 1, to znamená už v pozici číslo 3, 3:0 nebo 2:0. Jsou to nemilá opatření, která někdy vyžadují rychlost, zbytost. V podstatě často už jsme na trati společně s Romanem Krstou nebo Václavem Pechem, takže moc opatření číslo 0 už nemůže provést, proto je ta týmová práce těch předchozích partnerů 3:0 a 2:0 velice důležitá. Ale to už se dostáváme na zhruba 17. kilometr 13. RZ, do atraktivní levé zatáčky, kde se diváci tlačili do zakázaných prostor.
Safety car s číslem 0 se o incidentu dozvěděl již před nějakými 3 minutami z vysílačky, tedy s předstihem asi 5 kilometrů. Teď dojíždí na místo a Vladimír Malina jedná. Jaký máte problém tady s lidma? S kterýma máte problém tady? Tady jim vadí ty lidi, mně to nevadí. Říkal, že všichni tyhle lidi musí být za barákem. A že prostě přijel ředitel a že musí být pryč. Vedoucí RZty rozhodl, prosím vás, to vymezení sice je, ale vedoucí RZty dává návrh ke zrušení, neopustíte-li do 1 minuty tady ten prostor. Budete trpět, protože zrušíme rychlostní zkoušku. Ano, máte pravdu, ale vedoucí bezpečnosti udělal opatření teď. Ale jako, já nevím, no. Tady jsou nebezpeční tadyhle ty lidi. Tadyhle tam on nevyletí. No, já nevím, tak to můžete volat ředitel. Halo, slyšíte mě? Já slyším. Projíždějící komisař na radiobodu 510 chtěl zrušit kvůli divákům. Diváci tady jsou za vymezenou páskou, ale v celku je to dobrý, já bych to nechal. Současná situace. Vedoucí RZty, kde je? Halo. Rychlostní zkoušky pro radiobot R510, jak to tomu vlastně vypadá. Halo. Dej mi tu vysílačku. A volal a říká, že to je bezpečný. Dej mi to. Prosím vás, startovní číslo 0. Tady jsou diváci za páskou, já bych to nechal, to není ten DAF, nikam neodstěhujeme a je v bezpečné zóně a pohybuje se dál. Každou minutu je to v pořádku. Rychlostní zkoušky pro dispečing, slyšeli jste to? Voda předjezce je všechno v pořádku. Vážení diváci, trošičku to ještě uvolněte, startujeme. Nezlobte se, ale je to potřeba. Rychlostní zkoušky máte odvedení povolení pokračovat v rychlostní zkoušce. Rychlostní zkoušku 13 se tedy podařilo zachránit. Její start byl sice posunut o 7 minut, ale diváci nepřišli zkrátka a svých jezdců se dočkali. S těmi, kteří přijeli ze vzdálených koutů republiky, aby viděli své oblíbence, bývá většinou domluva dobrá. Horší to bývá s místními, kteří nechápou, proč by měli kvůli rally měnit své zvyky. Jako třeba babička v poli, a nebo manželský pár venčící psa. I s těmito problémy se ale chlapi ze Škoda Rally klubu zpravidla vypořádají. Když rally skončí a diváci se rozejdou domů, práce předjezdců ještě ani zdaleka nekončí. Co následuje pak? Po projetí cílem samozřejmě vypínáme kamery a po celém ukončení závodu je vlastně výsledkem naší práce předání videozáznamu pořadatelům. Aby pořadatelé mohli pro příští ročník připravit vymezení zón pro diváky v daleko lepším zabezpečení, obdržejí od nás takto zpracované videozáznamy z každé RZty, které jsou jednak i pro komisaře i v případě sporů důkazním materiálem, zda soutěž byla zabezpečena dobře, zda se jednalo o pochybení pořadatele nebo pochybení diváků. Škoda Rally Klub nabízí své služby organizátorům soutěží už 8. sezónu. Jeho členy jsou zkušení nadšenci, kteří se mohou svému koníčku, dotaženému na profesionální úroveň, věnovat pouze ve svém volném čase. Některé vozy mají pouze pronajaté a na pokrytí svých nákladů si musí hledat sponzory. Pořadatelé jim tu a tam zaplatí ubytování anebo přidají na nádrž benzínu. Přestože dělají dobrou reklamu značce Škoda nejen u nás, ale i v zahraničí, domácí automobilka se k ním chová tak trochu macešsky a Malinovi kluci se musí obejít bez její výraznější podpory. A to je škoda.